Primář oddělení kardiologie nemocnice na Homolce profesor Petr Neužil. Dobrý den. Dobrý den. Pane profesore, vy jste o sobě jednou řekl konkrétně na webu proženy.cz, že nesnídáte, neobědváte a za celý den pijete jenom kafe s cukrem. To jsem dneska splnil. Nic jste dneska nejedl ještě? To teďka ne, akorát jsem se napil té vody a měl jsem to kafe. Vy vás to neporazilo. Měl jsem málo kávy, tam musím říct, že jsem měl mít víc kávy. Než a co na to říká vaše srdce? Já myslím, že jsem sám sobě experimentem. Ne? Na sobě to jako zkoušíte. Takže jako kovářová kobila chodí bosa vlastně. No já bych neřekl bosa, proč bosa, že? Protože vemte si, že spousta bych řekl, vědeckých objevů byla odsouzena k tomu, že se to někdo na sobě musel vyzkoušet. Že? První katedrizace srdce. Co se chystáte objevit, jako tím, že nebudete jíst a budete pít jenom kafe? Snažím se dokázat to, že zbytečný příjem kalorií a fámy o tom, že káva škodí, nejsou pravdivé. Aha. A ta katedrizace? To je zajímavý příběh. Právě vlastně my jako kardiologové dneska vlastně jsme všechno postavili na náš obor. Dneska je víceméně postaven na hlavně invazivních výkonech, znamená intervenční výkonech, ke kterým nepotřebujeme otvírat hrudník a otvírat srdce a šalci na srdce. No to se podařilo právě proto, že se rozvinula metoda katetrizace, punkční technika přes cévy, žíly, ano. Tepny. A vlastně první katetrizaci provedl někdy v roce 1929 Američan Flossman, který vlastně tu metodiku vyvinul. Zavedl si sám sobě takovou hadičku dlouhou. Kdybych omdlel náhodou, tak víte, co se ne, děje. Ne, neomdlíte, to je minimální. Zavedl si z ruky takovou tenkou hadičku, která nevím, jestli vůbec byla sterilní. A on to se snažil, on se tím snažil prokázat, že bude schopen podávat léky přímo do srdce, že budou víc efektivní. Vůbec nemyslel na to, co se z toho vyvine. Ale ta cesta, to, že objevil tu cestu, to bylo hrozně důležité, protože pak přišli další a další, kteří vlastně pochopili, aha, tak on tam zavedl hadičku, dá se tam zavádět různé věci, tím pádem se dá třeba zavést kontrastní látka, nastříknout kontrastní látkou tepny, žíly, zobrazit je potom pod rentgenem a vlastně z toho se vyvinula katedrační a intervenční metoda, které dneska říkáme katedrační, intervenční vlastně buď diagnostika nebo léčba srdečních onemocnění. Pardon, jak on věděl, že dorazil tím, co si strčil do té cévy do srdce? On si to vyměřil, takže si zatáhl tak dlouhou hadičku, až si myslel, že je v tom srdci. A jako s tím kafem to chápu, je tam trošku nadsázka a tak dále a to jídlo, ale jako tohle nejste asi schopen, nebo to nemusíte dělat, předpokládám, dnes, v roce 2019. Já myslím, že to nemusíme dělat, ale protože hodně se snažím o to zavádět a s kolegy, nejsem sám, já jsem vymyslel dvě věci v životě, jsem toho moc nevymyslel, ale na co jsem možná dobrý, nebo ten můj tým je dobrý, na vlastně zavádění těch úplně nejčastnějších fází toho technologického vývoje do klinické praxe. Přejít tu dobu nebo tu fázi, kdy něco někdo vymyslí na stole, nákres na počítači, pak ten koncept, nějaký engineering, tak se vymyslí koncept nějakého produktu, to se potom vyzkouší mimo ještě živý organismus, bench testing se to možná anglicky, pak se to teprve pustí na zvíře, je to zvířecí experiment a teprve, když jsme si úplně jisti, že nějaká, jakákoliv metoda může být aplikovatelná v humánní medicíně, tak po těch několika třeba stovkách zvířecích experimentů to jde teprve do té klinické praxe, ale v rámci klinického zkoušení. Jako téměř jako první případně. A občas býváme první, býváme rádi první, ale nejde o to být první, jde o to skutečně posunout ty hranice, nás baví posunout ty hranice toho lidského poznání a když si vezmete celý vývoj vlastně té intervenční kardiologické praxe, kterou dneska jako známe, tak řada výkonů se ještě před takovými 20 lety nedělala, nebo před 30 lety. Takhle, pardon, ještě jedna otázka k tomu jídlu a k tomu kafi. Jasně, to vás zaujalo. No, zaujalo, protože vlastně, když jsem to četl, tak bych skoro přísahal, že to může jako organismu škodit, jako tenhle ten přístup, pokud opravdu prostě jako nejíte dva, a tak dále. Má to dva aspekty. Jednak mě to, bych řekl, nestresuje, že nejím, tak já jsem radši, když nejím, protože mě stresuje být někde v nějakém kolektivu a jíst před těma lidma. Pardon, někdy jíte, ale.
jim o víkendech a jim večer. Ale moje žena klasicky o mě tvrdí, že jsem exhibicionista, že bych normálně, kdybych byl normálně, že teda to je jenom póza, že jako normálně bych měl jíst, že, a že to dělám jenom kvůli tomu, že jsem pozér. Jo. Jakože, abyste se dělal zajímavý. Abych byl zajímavý. Ale na druhou stranu, ono to je opravdu taková zajímavá věc, že ono to existuje, taková takzvaná ta postgastrální demence, když se člověk hodně nají a bohužel my máme takhle, tu pořád tu tradici jíst v poledne. Ano, ano. Kdybychom jedli víc teda ten večer, no samozřejmě hodně těch business lidí jí spíš už dneska večer, uh-huh. už se to posunulo. Uh-huh. Ale spousta lidí ještě pořád má ten tradiční koncept hodně snídat, hodně obědvat, jo. No a ono potom ten výkon pracovní je slabší, že jo? No já vím, ale tak jako, jestliže se bavíme o nějaké tradici tady v Česku, tak taky prostě byla tradice se najíst a jít si na chvíli lehnout. A, tak kdybychom to přehnali, tak máme siestu těch, těch přímořských, že jo? Tak je otázka, jestli to vlastně všichni neděláme úplně špatně. No my si musíme potom jít, bychom si správně měli jít lehnout, že jo? Protože to je fyziologické. Já vlastně, když jsem tady v práci, tak taky nejím přes den, protože no, já, to bychom se tady potom spolu nemohli bavit, protože bych tady takhle seděl a tupě si věl.